Ahoj všichni, vítám vás u tohoto videa a toto video bude oznámení o všech videí, co jsem natočila a co budu dále natáčet a co mám natáčet. Prostě to bude takový důležitější oznámení. Takže a ještě si vás budu muset na něco zeptat. Oznámení, tak jdeme k tomu oznámení. Oznámení je, že jak jsem dlouho nenatáčela, tak jsem jsem nenatáčela rok a já nevím, jak vám to mám teďka vysvětlit, ale nenatáčela jsem rok a takže jsem prostě nevím, co mám natáčet teďka zrovna a prostě jestli byste mi dolů do popisku nenapsali, co bych mohla natáčet. Mám nápad, že bych natočila nějaký videa s tím, že bych natočila mojí jakoby nejlepší LPS. A který jsou ještě dost pěkný, ale některý budou ještě z LPS nový edice. A ještě dneska bych vám ráda ukázala mého nového LPS. Dala mi ho kamarádka ve škole. A dneska je 22. tedy. No tak my jsme měli ve škole takovýho prostě Ježíška, že jsme si losovali a kupovali jsme si dárky. Tak já vám ho ukážu. Je to malý LPS z pytlíčku a já jsem ho taky koupila a mně se příšerně líbí. Tak prostě takhle. A jestli uslyšíte nebo vidíte, že tady pořád jsou stíny nebo tak je to moje sestra, protože tady pořád ze mnou leze. Takže proto a já bych vám mohla oznamovat další a další věci. Omlouvám se teda, že jsem to stopla. Musela jsem si něco vyřešit s mojí sestrou, takže to možná bude přeskočený, že tam budu mít trošku něco blbý jako udělaný. Ale já bych vám tady toho pečeváčka chtěla ukázat. Mohla bych teď zrovna, protože ho mám hned u ruky. Tak jdeme na to si ho ukázat. Bum. Tak toto je můj pečepáček. Dostala jsem ho dneska, totiž 22.12. a prostě je úplně úžasný. Příšerně se mi líbí. Nic není poškozený, protože ho mám samozřejmě novýho. A tohoto pečepáčka jsem teda dostala k těm Vánocům ve škole. Dostala jsem 4 dárky, ale měla jsem dostat jenom jeden, ale to je jedno, nechci vám je ukazovat. Přece jenom nejsem od toho, abych vám ukazovala dárky. No a toto by možná bylo pro toto video asi všechno, protože jsem vám skoro všechno teďka řekla a když tak vám natočím někdy nějaký příběh. Napište si teda do popisku, nebo co mám natočit, prostě si řekněte. Prostě buď to příběh, nebo mi prostě řekněte a možná natočím ještě teda ty moje nejoblíbenější LPS a ten tam dokonce patří. A nedívte si, jestli tady uslyšíte televizi nebo hluk, protože přece moje sestra. Takže ahoj, čusák!